v rámci možností příjemný dobrý večer u pořadu K věci u televize Prima. Situace je dnes na celém světě dramatická a proto i náš pořad se musí věnovat pochopitelně teroristickým útokům na Spojené státy americké. S určitostí můžeme říci, že celý svět odsuzuje dnešní útoky ve Spojených státech. Jejich terčem se staly mrakodrapy Světového obchodního centra v New Yorku a také Pentagon ve Washingtonu. Drama na Manhattanu však nekončí. Exploze poškodily i okolní budovy. Podle CNN hrozí pád sousedního mrakodrapu. Ten je vážně poškozen, naklání se k zemi a zuří v něm požár. Spojené státy uvedly do pohotovosti vojenské síly. Podobná opatření přijaly i armády Británie, Francie a dalších zemí. Američané zůstávají po největším teroristickém útoku v historii v šoku. Záchranné práce jsou nadále v plném proudu. Nemocnice jsou naprosto zahlceny novými a novými případy. Je nedostatek krve, takže jsou všichni obyvatelé Washingtonu vyzýváni, aby se dostavili do nemocnice a darovali krev. Vše začalo dnes ráno před 9. místního času, kdy dopravní letoun typu Boeing narazil do jedné z výškových budov Světového obchodního centra. Ani ne o 20 minut později stejný osud potkal druhý z mrakodrapů. Oba doposud tvořili nedílnou součást New Yorkského horizontu. Budovy se následně zřítily. Podle některých zpráv kvůli dalším výbuchům. Ani ne o hodinu později exploze otřásá nervovým centrem americké armády budovou Pentagonu situovanou ve Washingtonu. I zde se jednalo o náledu dopravního letounu. Všechny stroje byly s největší pravděpodobností uneseny. Útoky ve Washingtonu a New Yorku ale nebyly posledními incidenty. Severně od Pittsburghu spadl dopravní letoun s 45 lidmi na palubě. Zatím ale není 100% jasné, zda to souviselo s předchozími útoky. Hlášeny byly i výbuchy před americkým ministerstvem zahraničí a kongresem. Dnes ráno byla bezejmennými zbabělci napadena svoboda. Svoboda ale bude ubráněna. Zatím je příliš brzy na to určit, kolik lidí při útocích zahynulo. Vzhledem k množství lidí, kteří ve Světovém obchodním centru a v Pentagonu pracovali, ale může jít počet obětí do tisíců. Stejně nejasný je i pachatel útoků. Nejdříve byla zmíněna ozbrojená organizace Palestinců, ta však odpovědnost popřela. Stín podezření ale padá i na saudského mecenáše Usámu bin Ládina, který vévodí americkému seznamu teroristů. Mluvčí afgánského hnutí Taliban, které poskytuje Ládinovi úkryt, ale i jeho odpovědnost odmítl. Zahraniční redakce televize Prima. To tedy bylo aktuálně z Ameriky, vlastně z celého světa, teď také aktuálně z České republiky. Mimořádně dnes zasedá předsednictvo vlády. Na místě náš reportér Petr Mrzena. Petře, dobrý večer. Nabídni nám prosím ty nejaktuálnější informace. Dobrý večer, tak předsednictvo našeho kabinetu tady na úřadu vlády jedná už asi hodinu. Zatím jednání stále neskončilo, ale co víme jistě, je to, že se vyhodnocují bezpečnostní opatření, která podnikly odpoledne a vlastně i v průběhu večera ministři vnitra a ministr obrany. Jaká ta opatření jsou, tak armáda je v pohotovosti, včetně brigády rychlého nasazení. Spolu s policií hlídá úřady, armádní budovy a letiště. Tady na úřadu vlády se také vyhodnocovala možná bezpečnostní rizika pro náš stát, ale zatím nikdo nedokázal jasně říci, jak velká vlastně můžou být. Dane, máš nějakou otázku? Snad jednu věc bych se, Petře, zeptal, jsou už nějaké aktuálnější, nejčerstvější informace o případných českých obětech této apokalypsy? Tak na to jsem se samozřejmě ptal, ale bohužel zatím ani to není jasné. Žádný počet obětí nebo možná jenom zraněných Čechů, kteří v Americe pracují nebo tam byli jako turisté, zatím žádná taková informace uvolněna nebyla. Já myslím, že odsud z úřadu vlády je to vše. Od úřadu vlády Petr Mrzena děkujeme. Pojďme ještě jednou do České republiky. Náš stát jednomyslně odsoudil teroristické útoky ve Spojených státech. Policejní prezident Jiří Kolář nařídil nadstandardní ochranu amerických objektů u nás. Z bezpečnostních důvodů byl uzavřen dokonce i Pražský hrad. Nejpřísnější bezpečnostní opatření přijalo i mnoho důležitých institucí. Podle tiskového mluvčího české ambasády ve Washingtonu nepracovali ve zřícených mrakodrapech žádní Češi. V obou zřícených budovách neměla sídlo žádná z českých. Samozřejmě v této chvíli není možné zaručit, že nějaký český turista bohužel se nenacházel v místě toho tragického útoku. Česká republika se snaží zajistit zvýšenou ostrahu u všech zastupitelských úřadů v zahraničí, u kterých se dají útoky předpokládat, dodává Jan Kavan. Nejvyšší bezpečnostní opatření nařídil Úřad pro jadernou bezpečnost v jaderných elektrárnách Temelín i Dukovany. Na situaci reagovaly i letecké společnosti. ČSA už odpoledne zrušila veškeré lety do Spojených států a večer přistoupila k dalšímu opatření. České aerolinie také zrušily dnešní večerní let z Prahy do Tel Avivu a zpět potom z Tel Avivu do Prahy z důvodu uzavření letiště v Tel Avivu. Ochrana všech důležitých budov u nás, včetně vlády a americké ambasády, byla podle našich nejvyšších představitelů posílena dostatečně. U americké ambasády policisté kontrolují všechna auta a vládu hlídají policisté ozbrojeni samopaly.
Pochopitelně ani dnes v pořadu k věci nebude chybět host, náměstek ministra zahraničí Hynek Moníček. Dobrý večer, vítejte. Dobrý u nás. Večer. Vy určitě přinášíte, převážíte aktuální informace i z té mezinárodní politické, diplomatické scény, tedy co je nového v této záležitosti. Podle poslední informace v 9 hodin začala zasedat Rada Severoatlantické aliance. Česká republika je samozřejmě reprezentována velvyslancem Karlem Kovandou. To jednání stále ještě běží, je to řekněme takové původní první informační jednání, jakmile z toho budou nějaké informace, budou-li k tomu, aby byly zveřejněny, samozřejmě poskytneme, i když předpokládám, že většina těch úvodních informací bude asi tajných. Jako zkušený diplomat můžete odhadnout, kterým směrem by měly směřovat do obrany jednotlivých států, do nějakých prohlášení, co bychom mohli od tohoto zasedání očekávat? Můžeme od něho očekávat zejména to, že americká strana pravděpodobně ostatním spojencům poskytne, řekněme, první, dá se říct, soubor bezpečnostních a zpravodajských informací, případně doporučení, kterým směrem by se mohly zaměřit případné další útoky, pokud by k ním bohužel v nejbližší budoucnosti došlo, což v této chvíli snad nemusíme předpokládat. Máte vy nějaké informace o případných českých obětech ve Spojených státech amerických? V této chvíli nemáme. Nám se podařilo samozřejmě obnovit spojení jak s naším zastupitelským úřadem ve Washingtonu, tak i s New Yorkem, byť po velkou dobu funguje pouze spojení faxové, ne telefonní. Jakmile bude americkou stranou uveřejněna nějaká informace vůbec o počtu obětí a jejich národnosti, budeme samozřejmě jako spojenci mezi prvními, kteří se to dozví. Nicméně v této chvíli je to velmi předčasné. Kdybych se neptal na ty diplomatické informace, jak reagovali naše zastupitelé v Americe na to, co se tam stalo? Tak co se dá se říci, že odsouzení tohohle útoku, který je skutečně bezprecedentní, je naprosto celosvětové. My za ministerstvo zahraničí jsme reagovali opravdu důrazně navýšenými bezpečnostními opatřeními prakticky na všech ambasádách České republiky okolo celého světa a podle speciálního seznamu ještě na ambasádách, u kterých sami vidíme, že by z důvodu, řekněme, místně bezpečnostních nebo nějakých dalších mohlo být nějaké, řekněme, vyšší ohrožení. Úplně zvláštním opatřením je to, že je v pravomoci každého vedoucího zastupitelského úřadu, aby bez souhlasu krizového štábu, který na ministerstvu vedu já, mohl okamžitě na místě udělat jakákoliv bezpečnostní opatření, která považuje za vhodná. A ta mimořádná bezpečnostní opatření přinesou nějaké komplikace třeba našim občanům, kteří by chtěli výjíždět kamkoliv do světa, nejenom do Spojených států amerických, budou potřebovat naši ambasádu. Přinese jim to nějaké komplikace, co mají eventuálně dělat? Já nepředpokládám, že by jim to přineslo komplikace, protože ta opatření jsou zaměřena spíše na to, aby byl udržen běžný provoz ambasád. Pravděpodobně to přinese bezpečnostní opatření, problémy například občanům, kteří si žádají o česká víza v některých zemích, protože součástí těch bezpečnostních opatření je třeba jiná struktura pracovních hodin a podobně, ale z pochopitelných důvodů nemohu pro naše občany komentovat. Spíše by to mělo být pořád. Co se to vlastně stalo v Americe? Jak se změní světová politika? Odkud může ten útok pocházet? To jsou všechno zatím předběžné spekulace, protože všichni potenciální pachatelé útoku, jak zněla i vaše reportáž, účast odmítli. Nicméně dá se teoretizovat o jedné jediné věci. Takto velká, dobře řízená, koordinovaná operace chce velké množství lidí, velké množství peněz a je takřka vyloučeno, aby ji udělala jedna malá, menší organizace, tak jako tomu bylo v minulých případech teroristických útoků. Čímž ale v podstatě říkáte, že tedy selhaly zpravodajské služby? To bude na vyhodnocení, nicméně rozhodně není úspěchem zpravodajských služeb, pokud vyletí letadlo z Bostonu a dopadne na Pentagon. Co se to může, jak se to může projevit, řekněme, v České republice? Hrozí nám nějaké bezprostřední nebezpečí? Jsme členská země Severoatlantické aliance. V této chvíli nejsou žádné informace, které by svědčily o nějakém vyšším nebezpečí pro Českou republiku. A nutno říci, že Česká republika má v tomto směru poměrně výjimečné postavení, vzhledem k tomu, že přestože rozhodně není pasivním účastníkem světové politiky, tak u nás ještě nikdy k žádnému velkému teroristickému útoku nedošlo. Zapojíme se nějak do, řekněme, případné pomoci Spojeným státům americkým, ať už finanční, vojenské, já nevím, jak to říct. Samozřejmě, tato pomoc již byla Spojeným státům nabídnuta. Já bych tady zejména rád poděkoval našim občanům, kteří se dostavují i teď večer na ministerstvo zahraničních věcí s tím, že nabízí svoji pomoc, ať už se jedná například o české kinology nebo krevní deriváty a podobně. Nicméně vojenská pomoc přichází v úvahu. To je jedna z věcí,
o které bude asi hovořit dneskažní Severoatlantická rada. Nicméně tam je třeba říct, že my všechny tyhle ty nabídky na pomoc dáváme americké straně, která si bude muset sama nejdřív vyhodnotit, co z toho vlastně ve skutečnosti potřebuje. A pak se uvidí teprve. A pak se teprve uvidí, takže my to samozřejmě i hned dáváme zastupitelskému úřadu USA. Nicméně v téhle té chvíli je velmi předběžné říct, co vlastně bude potřeba. Úplně poslední věc, jak zasedají bezpečnostní složky u nás, jak probíhá to jednání? Dá se říct, že všechna ministerstva, která mají k tomu co dočinění, mají své krizové štáby, ty krizové štáby spolu komunikují. A všechno běží tak, jak má. Běží to tak, jak má, spíš víc, než má, protože tohle je největší teroristický útok v historii. Děkuji za rozhovor, nashledanou. Nashledanou. Sami jste to slyšeli, snad můžeme být klidní. Nashledanou. Hraje hru bez pravidel.